Je tu poslední closing bell tohoto týdne. Jakube, ty víš, co se v závěru tohoto obchodního týdne dělo na akciových trzích? Tak žádná významná makrodata ani firemní výsledky. Každopádně trhy zpočátku klesaly nejspíš stále pod tíhou včerejších špatných výsledků z trhu práce a také ekonomického výhledu. Ke konci své ztráty mírně korigovaly. Americké indexy se tak dostaly zhruba na hodnoty, kde v pondělí začínaly. Příští týden nás čekají zajímavá makrodata z nemovitostního trhu. V pátek se pak dozvíme změnu HDP za druhý kvartál. Očekává se nárůst o 1,5%. Každopádně více už od spolupracovnice v Z1 v Kanadě. Radky Zítkové, hezký den. Dobrý večer, Čech. Tak, Radko, vy jste spíš optimistkou v očekávání růstu HDP, anebo i to potvrdí, dejme tomu, vývoj, tedy směřující k double dip, tomu dvojitému dnu? Já bohužel, co se týče amerického HDP, jsem spíše pesimistická, že stejně taky na tom i většina investorů. Viděli jsme obrovskou nervozitu i dneska, a to je vlastně týden před zveřejněním těch dat. Očekává se zhruba růst 1,5%. Nicméně, abych nebyla překvapená, kdyby jsme viděli třeba 1,3%, 1,4%. A části i proto, že ty revize předchozích čtvrtletí byly poměrně velké a v negativním směru. Ten růst zatím se ani lepší být nemůže. Ty makrodata, které jsme viděli za poslední měsíc, a spíš ten růst každopádně snižují stejně tak data z toho práce. Takže myslím, že od toho téměř ideálního 3% růstu, který byl očekáván na začátku roku pro toto čtvrtletí, budeme opravdu poměrně daleko a budeme rádi, když se dostaneme na tu polovinu. Stále palčivým problémem je americká nezaměstnanost, jak jsme také viděli i v tomto týdnu. Jež končícím každopádně nějaké je nálada v zámoří mezi lidmi. Nevím, jestli se setkáváte více s těmi zaměstnanými nebo nezaměstnanými, ale každopádně jsou pozitivní, negativní nebo spíše odevzdaní. Je to hodně negativní. Já myslím, že pro většinu lidí je to pořád problém číslo jedna a otázka nezaměstnanosti a tvorby nových pracovních míst bude určitě hrát obrovskou roli v podzimních volbách do kongresu. Jsou netrpěliví, nervózní a stále se ptají, kde jsou ta pracovní místa, která jim byla slibovaná jak státem, tak velkými společností. A namísto toho se stále dočkávají propouštění i ze strany státy, i ze strany z korporátní sféry. Teď jsme viděli ten obrovský nárůst v nových žádostích o příspěvky v nezaměstnanosti, kteří poprvé od listopadu se přesunula ta hranice 500 000, což je obrovské číslo i pro Ameriku. A na druhou stranu ta situace se opravdu liší stát od státu. Vidíme, že nezaměstnanost třeba ve státech, kde jsou velké přírodní zdroje, jako je Severní Dakota, na druhou stranu se stále ještě více zhoršuje třeba v Nevadě. Takže teď už je to strach trochu stát na státu a každý si jede na svoje. Tak rychlý pohled na firemní zprávy akcie společnosti Hewlett-Packard. Navzdory solidním včerejším kvartálním výsledkům klesají. Investory znepokojuje nevyřešený post generálního ředitele. Společnost Marvell Technology ohlásila čtvrtletní tržby necelých $900 milionů. To je těsně pod odhady analytiků. Výrobce čipů zároveň ohlásil zpětný odkup akcí v hodnotě kolem $500 milionů a jeho akcie dnes byly mezi nejobchodovanějšími akciemi v té první desítce na technologickém Nasdaqu a připsali si tedy přes 9%. No a je tento zpětný odkup akcí na amerických trzích častým jevem, Radko? Hodně záleží na tom, jak se trhy vedou v daném období. Záleží to hodně na volatilitě trhu, záleží na tom, jaká jsou makrodata. Teď vidíme poměrně nedůvěřivý trh, kdy často může dojít tomu, že společnost cítí, že jejich akcí jsou prodávány pod cenou a proto se snaží snížit ten objem akcí, které jsou v koloběhu, a to je právě to, co jsme teď viděli u Marvellu. Velmi podobnou situaci a také u společnosti, která vyrábí čipy. Včera to byl Rambus, kde se odkoupily akcie asi za $90 milionů a tam ty akcie stouply asi o 20%, což byla ještě lepší reakce, než kterou jsme se dočkali dneska u Marvelu. A spekuluje se také o tom, že podobného kroku a se dočkáme od prodejce oblečení, takže v tuto chvíli to není zase až tak překvapivý krok. A myslím si, že tato situace je trochu... To dává smysl. Tak ano, my už slyšíme tady closing bell a dnes ten obchodní týden de facto uzavírají hned tři instituce. Ministerstvo dopravy, Allianz Common Ground a společnost Deere & Company navštívili New Yorkskou burzu, aby spolu zpropagovali telefonní infolinku 811. Ta má chránit podzemní infrastrukturu proti nevědomému porušení. Doufám, že jste dobře poslouchali, já jsem si nad tím lámal hlavu poměrně dlouhou dobu, co ta věta znamená.
Tak například jde o to, že když v Americe chcete na svém pozemku vykopat studnu, je dobré zavolat na tuto infolinku, abyste se ujistili, že právě na tom místě nevede třeba nějaký optický kabel. Jehož porušení či přerušení by vedlo k vyhození výpadku celého Washingtonu. Nevím, možná je to jenom zvyk, ale nakonec, Radko, je něco takového i v Kanadě běžné? Asi tak trochu, jo, já nevím. No, nechtěl jsem vás zaskočit ani rozhodit, proto nabídnu klasickou otázku na závěr. Takže jaký je váš tip, jak se bude vyvíjet obchodování v zámoří příští týden? Já dneska zůstávám tak trochu za pesimistiku. Myslím si, že moc radosti nám příští týden nepřinese. Dávají se poměrně špatná makrodata, nebo zatím to tak aspoň vypadá. Očekává se velký pokles v prodeji do. Očekává propad zhruba o 500 000. O trochu lepší čísla budou z prodeje nových domů, ale až tak zásadní. Jak už jsme zpívali, čeká revize HDP, kde ty reakce asi nebudou úplně dobré, a stejně jak nás očekává pokles ve spotřebitelských datách o spotřebitelské důvěře, kde se očekává pokles asi o 2 body, což je jeden z největších poklesů, co jsme viděli v posledních měsících. Tak Radko, díky za komentář, pojďme se podívat, jak to obchodování dnes skončilo. Nakonec Nasdaq se dokázal přehoupnout do plusu, byť jen 0,4%, a ostatní, no, ty ztráty zase nejsou nijak dramatické. Souboj o většinový podíl v polské společnosti Energa svede energetický a průmyslový holding s tamní firmou PGE. Agentuře Reuters to řekl mluvčí polského ministerstva státního pokladu. iPhone 4 dorazil do České republiky. Některé internetové obchody ho už mají na skladech. Novinka k nám dorazila skoro 2 měsíce po uvedení na americký trh. Filmová a televizní společnost Fabio končí. Podle majitele Fera Feniče je důvodem divácký nezájem o českou dokumentární tvorbu. Posledním projektem Fabia je cyklus České milování. 2 vagóny osobního vlaku na jihu Číny sjely z hroutícího se mostu do řeky. Stavba totiž nevydržela nápor rozbouřeného toku. Není jisté, kolik lidí ve vozech cestovalo, ani jestli byl někdo z nich zraněn. Polská vláda bude jednat o prodeji většinového podílu ve společnosti Energa pouze s energetickým a průmyslovým holdingem a tamní firmou PGE. Agentuře Reuters to prozradil mluvčí polského ministerstva státního pokladu. Podle odborníků má větší šanci český EPH. Polský antimonopolní úřad totiž avizoval, že pokud vyhraje PGE, transakci nepovolí. K prodeji je 83% akcií podniku a stát by za ně mohl podle odhadů získat zhruba 8 miliard zlotých. Zbylých 17% akcií vlastní zaměstnanci Energy. Všech 14 ministrů během dneška dodalo návrhy rozpočtu na příští rok. Na jejich přípravu a zapracování nutných škrtů měli 2 týdny. Jejich představitelé tvrdí, že zvládnou, i když je šetření netěší. Miroslav Kalousek podle návrhu připraví finální verzi rozpočtu na rok 2011. Vládě ji musí předložit ještě do konce srpna. Přístup ke všem rezortům je jednotný. Týká se to především prostředků na platy v rezortech, kde je snížení o 10%, snížení běžných a kapitálových výdajů také zhruba o 10%, snížení platů ústavních činitelů o 5%. Tak a Jakube, ty už tušíš, kolik jednotlivá ministerstva budou muset tady ušetřit. Tak opasky se budou tovat všechna ministerstva. Možná, že některý z ministrů to nese o něco hůře, některý snad o něco lépe. Každopádně, pojďme se ještě podívat na letošní rok 2010. Tak i tady vidíme už úspory ministerstev, v tomto případě necelých 15 miliard korun. No, berme to jako takovou rozcvičku na ten rok 2011. Nakonec tento příměr použil i sám ministr financí Miroslav Kalousek. Každopádně v roce 2011 tedy celkem ministerstva srazí rozpočty přes 58 miliard. K tomu chce ještě kabinet dalších 20 miliard získat na vyšších příjmech. Miroslav Kalousek nedrží ministerstva zkrátka jen tak pro nic za nic. A chce tím snížit deficit státního rozpočtu v příštím roce na 135 miliard. Tedy udržet schodek na 4,6 HDP. A teď k některým konkrétním ministerstvům. Začnu v jistém slova smyslu výjimkou. Rezort práce a sociálních věcí, tak ten by měl dostat přes 7 miliard. Čím si to ministr Drábek zasloužil? Že by měl blíž
ke Kalouskovi víc než ostatní ministři, kolegové, ne, tak to není. I v jeho úřadě se bude pochopitelně snižovat, respektive budou se snižovat platy. Těch 7 miliard souvisí s valorizací důchodů a vyplácením nově přiznaných penzí. A finance do ministerstva potečou zejména ze zisku státních firm, jako je například ČES. No a teď už se bude škrtat doprava. Dokonce nejvíc 10,5 miliardy. Ministr Vít Bárta úspory našel třeba pozastavením některých železničních a silničních staveb. Ministr vnitra Radek Jón, tak ten se při slově škrty, vzpomeňte si, vždycky tvářil vážně až zamračeně, ale také on bude šetřit na platech zaměstnanců, a to o něch zmíněných 10%. No a jak by se to mohlo ale podepsat na samotném vnitru? Už policejní prezident Oldřich Martinů řekl, že vlastně policie zastaví veškerou činnost, kterou nemá dánu ze zákona, a vykonávají třeba na základě nařízení vlády. Budou se stahovat například policejní přidělenci v zahraničí, bude se opouštět ochrana útvaru rychlého nasazení, kterou vykonává na některých ambasádách v zahraničí. A těžkou hlavu si zřejmě dělá i ministerstvo spravedlnosti, i když v tomto případě musí ušetřit jen v uvozovkách 3,5 miliardy. A finance se proto bude snažit získat prodejem nepotřebného majetku, část peněz získá také ze zvýšených soudních poplatků. Starosti má tento rezort také zejména s provozními výdaji, mezi ty patří například náklady na energie nebo léky a také ošacení pro vězně. Jsme v situaci, kdy by naopak mohly dojít peníze na tyto provozní výdaje, a to podle našich předběžných propočtů zhruba v srpnu nebo v září příštího roku. To znamená, že ministerstvo spravedlnosti v této oblasti bude usilovat o navýšení rozpočtu. Bude usilovat o navýšení částky asi o 1,4 miliardy. Ve státním rozpočtu nejsou žádné rezervy, čili to bude skutečně záviset na jednání a samozřejmě, kdyby se někde přidalo, musí se jinde ubrat. No, mám takový dojem, že se dveře na ministerstvu financí v pondělí nezavřou. No, určitě tam budou mít co dělat. Každopádně mám pro vás v tuto chvíli další zprávy. Až 5 000 dopravních firm je ohroženo krachem. Informují o tom Lidové noviny na základě odhadů sdružení dopravců. Zakázky autodopravcům pomalu přibývají. Na příjmech to ale není znát. Kromě sazeb mýtného a cen nafty, které jsou podle dopravců vysoké, situaci v sektoru zhoršuje i delší doba splatnosti faktur. Ta se podle nich z obvyklých 30 dní protáhla na 90 až 120. Obecně lze říci, že ty menší firmy, které mají opravdu v popisu práce pouze tu dopravu a neobsluhují celý logistický řetězec, tak jsou postihovány více než ty větší, které mají třeba ještě servisy, sklady a tak dále, a mohou ty propady z dopravy vykrýt nějakým jiným způsobem. V České republice se letos vybírá na mýtném více peněz. Dopravci už za něj do včerejška zaplatili 4 miliardy korun. Loni přitom vybrané mýtné tuto částku překročilo až o měsíc později. Informovalo o tom ředitelství silnic a dálnic. Důvodem je skutečnost, že od letošního roku platí mýtné i malé nákladní vozy, které se na celkových výběrech podílejí zhruba 1/10. Přispělo i oživení průmyslové výroby a dopravy. Kvůli větrným elektrárnám v Německu hrozí opět přetížení naší přenosové sítě a výpadky elektřiny. Česko proto chystá instalaci speciálních nadproudových ochran, které umožní v nejhorším případě i odpojení české sítě od té německé. Za problémy mohou větrné elektrárny v Německu, odkud se proud do Rakouska přesouvá přes naše území. Správce české přenosové soustavy ČEPS proto musí investovat do modernizace sítě stovky milionů korun. Odpojení je úplně nejzazší opatření, který by způsobilo havárii v celé Evropě. Systémovým řešením je posílení severojižních linek v Německu, postavení prostě několika desítek linek velmi vysokého napětí. Pak jsou takové opatření technického charakteru, že se zvyšuje proudová propustnost těch jednotlivých národních soustav. iPhone 4 dnes dorazil do skladů některých obchodů v České republice. Kvůli zpožděnému transportu si ale zákazníci budou moci odebrat první přístroje až zítra. Cena telefonu se teď bude pohybovat kolem 27 000 korun. Obchody ale v první fázi prodají jen několik desítek kusů. Větší zásilka dorazí až příští týden. V tu dobu pak novinku nabídnou i mobilní operátoři. U nich by už měl být přístroj až o 10 000 levnější. iPhone 4 se nejprve začal prodávat na konci června ve Spojených státech. Mezi prvními nabízí nový iPhone internetový obchod MOL.cz. Cena za telefony ale vyšší než nabídka mobilních operátorů. Důvody objasnil ředitel MOL.cz Marek Liška.
Ono záleží na tom, jakou verzi operátoři nabídnou a jestli to budou případně vázat na nějaký závazek. My samozřejmě tu cenu, která na našem internetovém obchodě bude 26 tisíc nebo už je 26 990, je dána tím, jak se nám ho podařilo nakoupit. My na něm realizujeme standardní marži a šlo nám o to ho nabídnout právě našim zákazníkům mezi prvními v České republice. A já už tuto chvíli vítám ve studiu odborníka na telekomunikační trh Jana Lodla, IT analytika časopisu ČIP. Dobrý večer. Dobrý večer. iPhone 4 se teď nově objevuje v České republice. Bude i v dalších okolních státech v tomto regionu? Přesně tak. Bude v podstatě na celém světě už tuto chvíli. A Apple uvádí ten svůj přístroj vždycky v několika vlnách. První jsou samozřejmě ty pro něj nejdůležitější, největší trhy. A pak následuje vlastně v současné době je to třetí vlna, kdy už prakticky se iPhone prodává téměř ve všech zemích. O iPhone 4 jsme hodně slyšeli v souvislosti s jeho problémy. Jaké jsou ale jeho výhody ve srovnání s předchozími modely? Tak přináší několik vylepšení, asi tím na první pohled nejvíce patrným je nový displej, který má vlastně největší rozlišení vůbec na trhu v současné době, byť jenom o pár bodů, ale přináší silnější procesor a ty verze mají také více paměti, než měly ty předchozí. V čem konkrétně tedy ten nový displej ocením? Tak třeba při přehrávání filmů na telefonu, ale samozřejmě i to uživatelské prostředí díky většímu, je to jako na počítači, větší rozlišení znamená, řekněme, více místa na tom displeji, takže se vejde více ikon, ty ikony můžou být propracovanější a tak dále. Já jsem zmínila i problémy iPhone 4, byly to problémy s anténou, Steve Jobs tehdy reagoval tím, že ho uživatelé mají chytnout jenom jinak. Bude se to ovšem týkat i českých uživatelů tento problém? Dá se předpokládat, že ano, protože ten problém je v konstrukci. Apple by se, nebo ten iPhone 4 by se měl prodávat se speciálním pouzdrem, které by údajně podle Steve Jobse mělo celý problém vyřešit. Takže telefon s pouzdrem. Telefon s pouzdrem. Je pravda, že alespoň na některých českých obchodech se ten iPhone objevil bez pouzdra, což možná bude pro uživatele trochu problém. Na druhé straně musíme říct, že kolegové, kteří si ten iPhone přivezli ze zahraničí, tak problémy se signálem neměli. Takže to pouzdro tady Apple dodává automaticky s novým iPhonem? Měl by ho dodávat automaticky, alespoň podle prohlášení Apple. Cena v internetových obchodech by teda měla být řádově zhruba o 10 000 korun vyšší, než za jakou cenu ho plánují nabídnout operátoři. Je to jen kvůli tomu, že e-shopy ho nabízí zhruba o týden dřív, nebo zatím můžeme hledat ještě jiné důvody? Já si myslím, že to je prostě podnikatelský tah těch e-shopů. Oni velmi dobře ví, že iPhone bude žádaný zbožím a že iPhone je zbožím pro uživatele, kteří na teď v uvozovkách trošku drobné, příliš nehledí a že skutečně se najdou uživatelé, kteří klidně zaplatí 10 tisíc navíc za to, že ten iPhone budou mít o týden dřív. Budou se podle vás na iPhone 4 stát fronty nebo jaký vůbec očekáváte zájem? Tak alespoň co máme zprávy, tak operátoři chystají spustit příští týden v pátek prodej už o půlnoci, takže můžeme zažít to, co u minulých generací, ale já osobně bych očekával, že ty fronty nebudou nijak velké. Samozřejmě přijdou fanoušci, iPhone 4 určitě bude dobře prodávaný přístroj. Na druhou stranu určitě bych neočekával několika hodinové fronty, jako třeba ve Spojených státech. Nemůže se stát, že ti skuteční fandové už iPhone 4 mají třeba ze státu? To je samozřejmě možné, spíše ne ze státu, ale nějakou jeho evropskou verzi, to znamená z Francie, z Velké Británie nebo z dalších trhů, kde se prodával. A kromě iPhone 4 nedávno Apple uvedl na trh také iPad. Ten se bude v České republice prodávat kdy? To je otázka. Je samozřejmě možné, že ho někteří z prodejců dovezou. Na druhou stranu iPad není úplně masový produkt a český trh je velmi malý. Takže tady bych byl spíše skeptický. Pravděpodobně se tady iPad objeví, ale neočekával bych žádné velké prodeje. To znamená, pokud v tuto chvíli projevím zájem o koupi iPadu, tak mám hledat kde? Tak na zahraničních trzích. Stejně se nedá očekávat nějaká rozsáhlá lokalizace, když si vzpomeneme, tak i první iPhone byl vlastně uveden pouze v angličtině a u iPadu bych s lokalizací téměř nepočítal. A děkujeme za zajímavý rozhovor, za vaši návštěvu ve studiu. Hostem byl odborník na telekomunikační trh Jan Lodl, IT analytik časopisu ČIP. Hezký večer. Hezký večer.
Ceny benzínu a nafty opět klesly. Natural podle Českého statistického úřadu stojí v průměru o 13 haléřů méně než minulý týden. Nafta zlevnila o desetník. Udrží si ale tento trend i v nadcházejícím období. Ceny pohonných hmot by měly dále mírně klesat, případně stagnovat. V průběhu příštího týdne bychom se měli dočkat mírného zlevnění v řádu haléřů. Kubo, jak se dnes vedla pražská burza? Tak, také v červených číslech, podobně jako většina burz v Americe. Každopádně za celých 5 dnů odepsala kolem 0,5%. Komerční banka přestává pokrývat akcie společnosti KIT Digital. Poslední její investiční doporučení této technologické firmě zní držet. Roční cílová cena je nastavena na 202 koruny. ECM svolala na 9. září do Londýna valnou hromadu držitelů dluhopisů. Na programu jsou informace o aktuální finanční situaci společnosti a o případném prodeji majetku firmy. Hlasovat se má také o zvažovaném předčasném splacení dluhopisů. Telefonika zaznamenává v posledních dnech silný zájem investorů a i dnes se držela Telefonika nad vodou právě díky blížící se dividendě, respektive rozhodného dne pro dividendu 8. září. A po 2 dnech růstu se japonský Nikkei znovu propadl. Po slabých amerických makrodatech totiž dolar oslabil na páru s jenem až k 15-letým minimum. A tajvanskému indexu se příliš nedařilo i přesto, že tamní vláda zvýšila letošní výhled růstu ekonomiky. A ještě hůře na to byly čínské a hongkongské indexy. Evropské trhy, tak ty se obchodovaly taktéž rovněž v červených číslech. Tady ztráty i přes 1%, jako v případě francouzského kakaránu, nebo také, myslím, i německý DAX se pohyboval kolem 1% v červených číslech. Kromě Dana Petroleum se spekuluje o převzetí těžaře plynu BG Group. Mezi kupující se prý řadí Royal Dutch Shell, Exxon nebo Petrobras. A i díky tomu byl sektor ropy a zemního plynu nejziskovější v Evropě, když si připsal přes 0,5%. BP reagoval na zprávu Oceanografického institutu nakonec mírným růstem od svého srpnového maxima, ale akcie ztratily skoro 15%. No a nejstrátovější byl podobně jako včera sektor stavebnictví. Za poslední 2 dny či týdny ztratil kolem 6,5%. Sledujete Den v biznesu. Zahrádky u restaurací výrazně zvyšují tržby obchodníkům. O kolik, to řekneme už za 60 sekund po přehledu vybraných akciových titulů. Zahrádky u restaurací a kaváren zvyšují provozovatelům tržby o desítky procent. Podle většiny podnikatelů oslovených televizí Z1 je to o 1/5. Někteří ale zaznamenali nárůst tržeb až o 40%. Podnikatelé ale musí počítat s náklady na pronájem venkovních prostor. Zatímco v některých městech požadují radnice za užívání veřejných prostranství jen symbolické částky, například na území Prahy 1 se poplatek v závislosti na lokalitě pohybuje mezi 40 až 90 korunami za metr čtvereční na den. Největší nárůsty tržeb, tedy někde mezi 20 a 40%, nám přináší zahrádky v turistických zónách. Primárně z toho důvodu, že je díky zahrádce kavárna více vidět a že hosté sedí rádi venku samozřejmě. Zvyšuje se také celková kapacita kavárny. Tak, Jakube, patříš ty k těm lidem, kteří také přispívají obchodníkům k vyšším tržbám?
No, musím přiznat, že to letos tak trochu zanedbávám. Měl bych se polepšit a zas tak moc času jsem na to neměl. Možná i tím to je. Ale na druhou stranu, ještě nám pár slunečních dnů zbývá do konce srpna, tak to možná to skóre vylepším nejen sobě, ale také kavárníkům. Každopádně, jak moc jsou tito lidé tedy závislí na počasí? Zmínil se slunečné dny, v těchto dnech to zas tak ideálně nevypadá. Tak asi to bylo slabší s tou návštěvností zahrádek, možná, že i ta se částečně promítla do těch tržeb. Každopádně, jak jsem říkal, možná si to ještě vynahradí. Vždyť i o víkendu by mělo být poměrně hezky. Ale samozřejmě, že těmi hlavními faktory pro tržby je lokalita, tedy místo. No a zejména cena, možná, že v Praze káva za 100 korun může leckoho ohradit či odradit. Ale samozřejmě i to počasí hraje svou roli. Podle našeho názoru se zahrádka určitě vyplatí, protože to má jedna věc, že to je živá reklama podniku, že už zvenčí je vidět, že se tam něco děje. Je to takový impuls se podívat dovnitř, co to je za restaurace, v jakém je to stylu. A pokud se vám povede v letním počasí, tak je přes ty náklady, které platíme magistrátu a různé poplatky, tak prostě lidi radši upřednostní posezení venku na zahrádce, než vevnitř restauraci, i když máte klimatizaci. A teď trocha statistiky. V Praze je v současnosti zhruba 200 zahrádek s provozní dobou přesahující 22. hodinu. Dalších několik desítek zavírá právě s úderem 10. hodiny večerní. Já se domnívám osobně, že i pro to město je to přínosem, že trošku toto město i oživí ty zahrádky a přitom přece jenom to přitáhne lidi trošku do ulic, takže já bych spíš to, na to nahlížel i z pohledu toho města jako na velmi pozitivní věc, která může celkově oživit tu atmosféru třeba toho náměstí nebo té ulice. 200 zahrádek, tak dneska to zjišťoval a připravoval tento příspěvek můj kolega. Doufám, že to neskoumal, jak se říká, osobně, že by obešel všech těch 200 zahrádek, možná, že místo kávy, kdyby si dal tento mok. Nevím, jak by v tyto hodinu vypadalo. Tak vzhledem k tomu, že ten příspěvek byl připravený, tak si troufám říct, že to osobně neskoušel. Každopádně já mám pro vás další zprávy. Konkurzní správce lignitu Hodonín našel zájemce na odkoupení společnosti. Za poslední naleziště lignitu v České republice nabídl zatím neznámý investor 20 milionů korun. Česká gumárenská společnost postaví továrnu ve Spojených státech. Závod v Iově bude vyrábět pneumatiky pro traktory a jinou těžkou techniku. Investice by se mohla vyšplhat až na 500 milionů korun. Českým drahám se nedaří prodat Svertz Šporkovský palác v centru Prahy. Dopravce ho už vydražil za 310 milionů korun. Vítěz dražby za něj ale podle Hospodářských novin ještě nezaplatil. Rusko letos sklidí jen zhruba 43 milionů tun pšenice, tedy přibližně o třetinu méně než loni. Země ale stále odmítá, že se poloprázdné sýpky chystá doplnit obilím z dovozu. Euro-dolarový pár 1,27. Česká koruna 19,54 za 1 dolar. Ropa kolem 74 dolarů za barel. A cena zlata de facto stagnuje kolem hodnoty 1,25 dolarů. Premiér Petr Nečas sáhne politikům na odměny za členství ve správních a dozorčích radách veřejných společností. Ušetřit by se tím měly desítky milionů. Podle šéfa vlády je poslanci pobírají v rozporu se zákonem o střetu zájmů. Zákonodárci tvrdí, že prémie jsou v pořádku. Peníze prý nedostávají od státních, ale veřejnoprávních institucí. Mezi ně patří například VZP nebo České aerolinie. Nečas ale s touto poslaneckou interpretací zásadně nesouhlasí. Zákonodárce si v těchto dozorčích radách neumí představit ani Vratislav Kulhánek. Ten pro bývalou úřednickou vládu zpracovával audit řízení státních firem. Práce poslance je spojená s politickými zájmy a politický zájmy v dozorčí radě nemají co dělat. Tu funkci musí vykonávat odborníci, lidi, kteří tomu rozumějí. Členství v dozorčí radě nespočívá v tom někde odsedět a odkývat něco, ale spočívá v tom, že ta dozorčí rada je povinná kontrolovat představenstvo, to znamená, že musí rozumět té problematice, aspoň větší většina z nich. Filmová a televizní společnost Fébio producenta a režiséra Fera Feniče končí. Společnost se 19 let věnovala tvorbě dokumentů. Posledním projektem filmového studia je tak cyklus České milování. Vzhledem k tomu, že v této zemi se začal zužovat prostor pro autorské díla, televize vlastně čím dál více nakupuje zahraniční formáty a vytváří především publicistiku. Končujeme výrobu a budeme do budoucna dělat jenom některé prostě jednorazové věci, třeba jeden, dva nějaké dokumenty do roka.
Tak a co nás čeká během víkendu a také v pondělí? Začneme v Iránu, tam začnou zítra ruští specialisté plnit palivo do reaktoru první iránské jaderné elektrárny Bushehr. Proces, který je nezbytný pro spuštění reaktoru, potrvá 2 až 3 týdny. Českomoravská záruční a rozvojová banka vyjde vstříc podnikatelům z povodňových oblastí. Od příštího týdne totiž bude přijímat žádosti o záruky za bankovní úvěry, a to ve zjednodušeném režimu. Záruky budou určeny právě malým a středním firmám, které postihly povodně. Ministr vnitra Radek Jón v pondělí popolední představí detaily seškrtaného rozpočtu pro rok 2011. Ministerstvo musí příští rok ušetřit přes 8 miliard korun. Škrty se dotknou zejména platů zaměstnanců a provozu rezortu. Tak a den v byznysu nekončí, pokračujeme už za 5 minut. Tak na viděnou. Na viděnou.